večer, vítáme vás dnes 1. dubna 2006 u televizních novin televize Vize, kterými vás budou provádět Antonín Cibulka a Dana Buková. Předem se vám chceme omluvit z důvodu neplacení elektřiny, jsme si museli zřídit provizorní studio Pralesa. A první zpráva se týká politického dění. Naši kamerovi přistihli příznivce CzechTechu, jak náhodně potkali premiéra Paroubka. Je, hele, Paroubek! No jo, ty hajzle! Nechte mě! Nechte mě! Pomoc! Nechte mě! Nechte mě! Policie! Policie! Pomoc! Anarchističtí feďáci. Byli mě jak psa. Já jim ještě ukážu, Paroubtek. Právě jsme dostali aktuální informace od režie. Trestánkyně Zuzana Skokanová odsouzená na doživotí za týrání žáků právě před 2 hodinami uprchla z gruzínské věznice. Jakékoliv informace podávejte policii na číslo 158. Děkujeme. A nyní vám ukážeme šokující záběry, kam se ztrácí peníze ze státní pokladny. Velice se omlouváme, náš reportér pustil špatnou reportáž. Včera byl totiž napaden lidoopem a pořád je ještě trochu mimo. Nyní by však mělo být už vše v pořádku. Děvčata, naprosto se přijde ven, co? Kde domov můj? Kde domov můj? 1. Prosím režii, ať uvede další zprávu. S naší televizní kamerou jsme se vydali zjistit, zda v českých hospodách nalévají nezletilým. Dobrý den, co si dáte? Já jsem Pivko. Musím vás bylo? No, já jsem se dneska vzpomněla občas doma. Ono je 18 to. No. Nechte jí to, prosím vás. Díky na Děkuji, co jdou dělat v pátek. Díky moc. A takhle to kolikrát dopadá. Ja. Nyní se podíváme do kulturního dění na Moravě. Letošní předávání cen Josefova Globu nabylo nečekané otáčky a náš reportér Štěpán Čula u toho samozřejmě nesměl chybět. Na Moravě se dnes pořádá předávání hudebních cen Josefa Globu a naše televize u toho nechyběla. A nyní už přichází výherkyně této prestižní soutěže, rodačka z Ostravy, Kiki Stýbl. A už přichází Kiki Stýbl. Začnou jste v pořádku. Víme, že ano. Tak vám gratuluji k vašim úspěchům. Zde máte cenu Josefova Globu. A tady máte i květinu. Výborně. Takže. Já bych chtěla poděkovat za celoživotní poděkujte taky. Za celoživotní spolupráci Rudlovi Jelíkovi. Rudlovi Jelíkovi za zlatou švestku. My jsme vážní. Jedna rodina. Pro televizi Vizi Štěpán Čula. Tak Bumilo, pěkný ohlas. Díky Antoníne, ahoj Daní. S naší reportérkou Kristýnou Styblíkovou jsme se vydali na český skokový pohár a zeptali jsme se naší nejslavnější jezdkyně Barbory Procházkové na pár otázek. Jo. Zde máme výhlední dvojici dnešního českého skokového poháru, jeskyni Báru Procházkovou a jejího šance Štěpána. Jaký jste měla pocit z dnešního závodu? Tak musím říct, že parkour byl velmi dobře postavený, bylo to moc hezká trať a byl velmi těžký povrch. A máte velkou radost z dnešního vítězství? Tak samozřejmě radost je obrovská, vzhledem k tomu, že mám vlastně v tréninku mladýho koně, kterýho jsem pod sebou na závodech měla párkrát, takže mě to velice překvapilo.
Pro televizi Kristýna Stydlíková. Další reportáži předávám slovo našemu reportérovi Štěpánu Šulovi. Zachytili jsme přípravu našich misek ve fitness centru. A teď uvidíme přípravu našich krasobruslařů na letošní mistrovství světa. S naší kamerou jsme se vydali podívat na závod rychlobruslařů. A při poslední reportáži předávám slovo Kristýně Stydlíkové. S naší televizí jsme se vydali na jedno nejmenované pražské gymnázium. Ale my jsme se zhrozili, co jsme uviděli. Nejdříve nám žáci předvedli šplh na lani. Můžete se sami přesvědčit. Nám žáci ukázali svůj běh. Připomínalo nám to spíše paralympiádu. Další záběry nejsou nutné. Pro televizi veze Kristýna Stydlíková. Tímto naše zprávy končí a určitě se nenechte ujít zábavný pořad Natoč to ve 20:00, který vás jistě pobaví. Nashledanou a přejeme krásný večer. Dnes večer od 20:00 na televizi Vizi Natoč to. Teď? Děvčata, na prste se přijde ven, co? Tak já to... Tak, tady máme výherní dvojici dnešního českého skokového poháru. Já to neřeknu, teď to vypínej, radši to... Tady máme výherní dvojici dnešního skokového poháru. Jeskyni Báru Procházkovou a jejího kařence Štěpána. Zde máme dnešní výherní dvojici českého skokového poháru. Jeskyni Báru Procházkovou a jejího kařence Štěpána. Zde máme výherní dvojici dnešního skokového poháru. Jeskyni Báru Procházkovou a jejího kařence Štěpána. Zde máme dnešní výherní dvojici skokového poháru. Zde máme výherní dvojici dnešního skokového poháru. Jeskyni Báru Procházkovou a jejího kařence Štěpána. Jaký jste měla pocit dnešní Máme dnešní výherní dvojici skokového českého. Takže, zde máme výherní dvojici českého skokového poháru. Na Moravě se dnes pořádá předávání hudebních cen. Tak ještě jednou. S naší televizí jsme se vydali na jedno nejmenované pražské gymnázium. S naší televizí jsme se vydali na jedno nejmenované pražské gymnázium. Tak znova, jo? A nyní se podíváme do kulturního dění na Moravě. Letošní předávání cen Josefova Globu nabylo nečekané otáčky. A náš reportér Štěpán Šula u toho nesměl chybět. Nyní se podíváme do kulturního dění na Moravě. Letošní předávání cen Josefova Globu